OK, pičo, na zdraví. Zdraví. Co jsou to? Jak to do sebe líješ, vole. OK, jdeme hrát. Nebo čekaj, já si dám ještě tu healovací sračku. Počí dišku ještě, ne? Jedna věc, já to dobumbám a objednám tu healovací sračku a nejsme potom opilí. Pojď, Pavel, vem si to. OK, já můžeme jít. Jak tady jsou ty moje flašky. Vole, ty jsi hovado. OK, jdeme na ty vajca. OK. A dáme to na tu... Okay. Ten magnet, ten se bude hodit. Jo. Já ho mám na ty, já ho mám na speciální granáty, no. Hej, Vita. Jo, rock and stone. Tyva, to už jsem dlouho nehrál, jsem se těšil zas. Mm. Tam vale freetip.org. Držubu. Doufám, že teďka budeme mít normální generaci světa. Jak to tam byla celkem normální. Minus 5500. Minus. Čak co bys čekal, vlastně jsme 5,5 těláku pod zemi a budeme mít normální generaci. To je úplně to stejné. Jo. OK. OK. Pojď to všechno vytěžit. Jo. Jinak mole je nepřivolavý znovu. Mhm. Pičo, kde je? Co? Víšte co, potom tamto zlato si vem tady, jo? Jako tady je. Bylo by dobrý, kdyby ten miner měl alespoň větší kapacitu toho batohu. Počkej, tady nějaký olej na to můžu Ne, to je zmrzlý olej, to vypadá. Proč mám zaply... Mám zaplou ten. O, tady se potom tak klouže. Hej, tam máš lupíky. Jo, počkej, jak se volá molej vlastně? Cčko. Jo, Cčko, no. Oj, oj. OK. Fajn, tady to fakt stojí za hovno. Jako jo, je to zmrzlo, že? Ježišmarja, tady je ten nitra. Ono tady máš aj indikátor, buď to je jak moc jsi zmrzlej, nebo za jak dlouho to přejde. To spíš myslím, že jak moc jsi zmrzlej. Jo, já už jsem v půlce. Where do all these minerals go? OK, tak jo. Počkej, tady ještě nitra. Mrkni se ještě ta... A, to už asi nic. Jdeme udělat bumbác, chceš to vidět? Pavel, no, no. Já pozbírám tu nitru, to co je? To klouže? Jo, právě říkám. OK, pojď tam. Já jdu dělat boom. Jo, ty máš tu C4, tak počkej, tady vyhodíme na má. Tak jo, můžeš. A to vede dolů, no. Ty C4 bych na tomhle tom neplitval asi. Jo, to když tak na ty obří pavouky, kam kde to je? Či víš, teď tam mrkni se, já jsem mrknul na mapu a... Jo, dobrým směrem, no. Jedeš, teďka tam to má. Mi se to přehrálo, počkej. A víš co, to je už tady hnedka. Tě jdu vykopat. Oh, tam je zlato. Já půjdu zatím napřed. Když tak vytěž tady to nitro, jo? OK. Já si nemyslím, že budeme potřebovat nitro, ale OK.
Jako Demoli. Čím víc tím líp, ne? Už tam slyším, vole, jak tam na tebe jdou. Já tady to, já ji tady vezmu a... Kde seš? Tady jsem ti řekl. Počkej, tady je kytek nějak moc. Máme pozbírat nějaké květiny. Čekaj, mole, ano, u tebe. Ne, jo, nepřivolavý. Moment. Ježíš, Maria. Ty máš hrozně ženský hlas. Já vím, jako jo. Ej, počkej, jo, tohle to vidíš, o. Co? O, tady, tohle potřebujeme těžit. To je na vylepšení. To je nestabilní led, aha. O, dobré, to je cool. Hej, tady mám vajco. Jak ho vezmi? Já ho vezmu hnedka. Okej. Okay. Hej, ta moje pistolka dává celkem damage. Tam je dole, jo? Já vidím. Kurva, ne! O, oh, dobré. Já přivolám mole. Dobré, počkej. Hele, tam jsou dva lupa, to, tam jsou dva lupící. Tak je vem, yeah. Až tak. Já slyším to svině už. A ah, kurva ne. To jsou tři lupíci dokonce. Ty vole, to mě jak mě zmrazilo, jenom když jsem do toho skočil. Ej, tu je ještě něco. To už jsem bral. Takže tak, a ty se budeš muset dostat nějak tam nahoru, Vojta. Tam, jakoby, jak je to tam nad náma. Čekej, kde? Kde, tam? O, já tam půjdu teďka, o, nějak tamhle. O, tady je to ještě větší. Ok, jsem tu. A tam je zlato, ej, aha. To je to, uranit. Uranit? Jo, ten ber. Kamu já ten nenašel zlato. Ej, to je další hnízdo, tak já jdu vytěžit to. Aha, tady už jo, to jsem bral, to už je to, co jsem našel zrovna, no. Oj, dobrý? Jo, dobrý. Necelá polovina hápek mi zbyla. Ok, ta se najedou tady ty šutrata, že? Vole kamo, to... já jsem skoro zmrzlej. Jo, to tam je to, jak to je právě odrazit? Ten, hle sračka, jakoby, jak to tady fouká. Já vím, jak se můžu odrazit. Ej, tady je další vajíco, tady jsou dva vajíce. Vole, já ne. Vezmu jedno. Počkej, já vezmu tady. Já tady vezmu mole, když taky nepřivolávej, jo? Ok. Ah, kamo. Kámo, tady je ta tryska přímo v tom hnízdu, ty vole, já jsem skoro umrzl. Ježiš, vede, a já jsem... já jsem umrzl. A... musíš mě jít... Čekaj, aha, já musím to jo. Pro uvolnění AD spamovat. Jo. Okej, kde je ta piče, vole? Jo, mám to vajce. Já mám další vajco. Počkej, tak nepřivolávej, jo? Teď můžeš. Počkej, já nemůžu, já jsem zase umrzl. Kamera, to se já tam házím tu C4, mi už to začíná fakt srát. Jasné. Je tady to vajco? Kurva! Zavolej si tam Molly, by the way. A ne, tak tady není vajce, dobré, to už se vzal asi. Ale mám další hnízdo. Jo, tady to, jak se máš teďka... Máš tam tu velkou tak... svinu? O, počkej, tady je další to. Další magnet. Dobré, hej. A kde jsi? Že tam skončí? Já jsem úplně dole.
Jo, tady je dost. Jo? Tak čekaj, tě jdu pomoct. Si přebiju plamenomet a hnedka tam. Kdyby nahadu... O, nějaká červená svině a z ní... Ne, to je mysl. A moc mi to jako ona až tak nepřišlo. A je tam, kde je velká. O, tady mám nějakou velkou svinu, no. Vidím. Spál ju! Jo, dobře. Kámo, ta fire damage dává teďka mi přijde více. Logicky. Jo no, jakože když jsem... Tady přímo zmrzal, nad náma tak... je. Tak můžeš se tam dostat? Možná. Zkusím to nějak. Já bych to taky mohl nějak zkusit. O jo, dobré, dostal jsem se tady, tak. Okay, nice. Kolik ještě? Já ti to, víš ty co, jdi tam někde a já ti to tam hodím to vajco. Vole, zase... Jako dolů. Jo, někdy je prostě jak, abych ti to mohl hodit, jo? Okay, já jsem těsně pod tím, já jsem nad tebou přímo. Jasné. Já už u toho jsem, pomalu. Ne, proč tak? Dobré, jede to tam dolů, jo? Ne, dobré, já jsem to zavolal malý trik. Tady jde. Dobré, já tady ještě vytěžím to zlato. Tady něco je, tady není nic. Čekej, jak se vlastně přivolává ten supply? Ne, gečkem to není. Pětkou. Uhoř té vy svině. Počkej. Kurva, já jsem zase umrzl. Ok, už jsem odmrzl. Jo, počkej, já přivolám moly, jo? Já ji tu vezmu. To rovno vytěžím. Já si myslím, že tady už to máme clearnuté. Dobré, tak já se mrknu. Kaj... ty jsi někaj tam, jo? Jo. Já vím, že ono to tady vede někaj dál, ale musím se tomu mrknout. Do prdele, já malem zmrznul. To nevadí, ono se potom můžeš odmrazit. Hej, tady už si to vajco vzal, jak tu je ta tryska přímo? Jo, to jsem tam vzal. Aha, takže tady teďka už asi po čtvrté umrzám. Počkej, tady vidím. A tady nitra. Nebo nitra, já nevím. Okay, ale vypadá dál. To, že mám další vajco. Jo, mám další. Na mě spadly krapníky, já jsem skoro mrtvej. Pavel. No? Ty jsi mě zabil právě skoro. Jsi v pohodě? Dobré. Jo, protože ono tady, ty ten nesta... Čekaj, co to je? Už mám, tady let. Už mám to. Ten on furt... Jo, na to dávat bacha. Hej, jsi se lag... Já nesmím dostat. Ježiši, fuj. Jo, bacha, nepodpal mi náhodou, jo. Tak, a tady hodím ještě tu velkou torčku a... Počkej, tady jsme se vykopali, já vím, že tady byl ještě... Tamhle zda. Hej, u tebe, za tebou. A já jsem zmrtvý. Se odmráš. Jo, dobré, nebaj už tam. To spadlo z toho stropu jenom. Já si myslím, že tady už kurva, to já zase mrtvý. Ne, já jsem pičí. Chcípáš? Jo, dobré, žiju. O, já jsem, měl mám pluser, já jsem celkem na dost blbé pozici. A já zase zmrznul. Keep fighting, team. You're almost through the wave.
Tady nemám další to, mám tady další místo. Jo, na vajco? No ne, jako pokračuje jeskyně, tak to řeknu. Tak tam přivolej, když tak moly. A je tady těch kytek, jak svině. Já tě tam vidím, no. Oh, já tady dával, je tady aj vajco. Ale ne, zase vychřice. Ježiš, tady vychřice. A jo, dobré. Já myslel, že už to, že už. Tady byl zase nějaký ten hnusný proud. Kamu, kde tam mám jít, ty vole? Jaha, já jsem přímo nad ním. Teda pod ním. A jejda. Kaj, Molly? Už jde. Molly! A už jde, už jde. Molly, nesklame. Ok, ještě tři. Hej, je tu velká svině. Jedna... Jsem mu dal samozřejmě nejvíc damage, no. Jo, jo, jo. A kurva, já jsem do toho vešel a byl jsem... A ne, počkat, to ze sebe, jo? To jste svině jdou, anebo... Toho grána to se mi zdá, že to nej... by to nemělo jít právě. Okej, okay, jak si dostat přes to? Hej, já potřebuju, čekej, já potřebuju ten supply drop. Co, ale počkej, si... počkej, tady to mrzne tu. Okej, okay, tak já hodím okay, tady. Hoď ho, víš ty co, hoď ho tady. Nepůjdem zas pod to? Já půjdu pod to, bo já jsem stejně skoro mrtvý, takže potom mě můžeš vyhealovat. Jak je to hluboko? Nejlepší, jak my jsme tam oba dva vešli a dojebali si tu misi. Kurva, já jsem se bolil. Dělej. Moment, já jsem pil a bolil jsem se jak svině. Počkej. Tyvo, já jsem piča. Ok, nice, mám aspoň půl hapek. Ok, já si potřebuju doplnit to munici. Hej, počkej. O kurva, o. Hej, počkej, mám tady healstone, ten shooter na healování. Jo, já už jsem full HP. No jo, no. A mě tady vyhealuje, počkej, já si... Mě to doplnilo i C4. Oh, nice. Ok, tak kam teď? Já vím, že jak jsme přistávali, tak tam byla ještě jedna cesta. Jo, byla. Ale to bude vést asi sem taky. Já se tady mrknu okolo. A na mě to spadlo. Na mě zrovna spadnula ta svině. Kurva. Čekaj, nebo já se mrknu zpátky, kudma to vede. Jo? Jo, jdi zpátky, když tak. O, tady je další ten uran. Ne, umamiť, takhle. Kurde, kudma jsme tu přišli. Tudma asi ne. Tudma jsme přišli. Vole. Jo, sorry, já nevím, jestli jsi tam byl. Jo, tudma jsme přišli. Já to si vzpomínám ještě. To je ta kytička. Víš co, já asi půjdu za tebou. Jo, pojď zpátky asi. Jo, no to je i druhá cesta. Já si vzpomínám, že to byly dvě. Počkej, my jsme vlastně hodili ten dropod a já jsem debil, si z něho nic nevzal. Já jsem debil. Žum. Jo, tady je i druhá. Na tom oleji zmrzlém. Jo. Žum. Ty vole, tady je kolik těch kytek. Ok, pojď to vybírá. Hej, healstone. A je tu vajco, to vezmu já. Jo, ta se vyhealuje, když tak. Já jsem full HP. A tady už nic není, jo? Kde je Molly?
Ona jde, jde. Jo jo, don't waste your ammunition. Ajaj, o ty se postarám. Okej, okay, já to zatím dám do toho. Okej. Okay. Okej, okay, pošleme jí teda? Ono je to kousíček stejně. Už to máme, jo, pošli. Jo jo. Okej, okay, kolik máme goldu? Mě zajímalo, počkej, tam je ještě to. Tam je ještě gold. O, oh, ale jako když... Ok, máme 5 minut. Ok, výsadkový modul je 50 metrů od nás. Ok. Jo, no. To je hodně blízko. Běží za toho papu. Vyšli se do kopy si tam. To bude jednodušší. Počkej, ej. To bude jednodušší. Bacha. Bojme se to přehřívalo. Jo. Ah. Čili tak jdeme kopat? Nebo aha, hoď tam tu cenč, tak oh. Ok, jsme tu. To bylo dobré. Ono to spadlo na ten náš drop pod. Vážně? Jo, kámo. Jo, ono to spadlo. Jo, počkat, vidíš, vidíš, ještě ne? Vidíš ne, že to je pod tím. Však my jsme přišli z té místnosti, kde to dopadlo, vole. No však jo. No to jak se vznáší. Aha, tá. Boj. Dělej moly, ty vole. No a můžem, boj. Let's go. Ne, to byl prdel. Mhm. Okej. Okay. Tak jo, to je všechno, pa pa.